Karel Gott zemřel, jeho hlas už nenaspívá žádnou další písničku, nebude žádný další hit s Karlem Gottem. Opravdu? Mohu vám říct, že to pravda není. Hlas zpěváka se dá vytvořit uměle. Není to technicky nemožné napodobit přesný hlas Karla Gotta. Kdybych chtěl, tak to udělám. Podívejte se, my potřebujeme jako společnost tady v Evropě postavit jiné, daleko důležitější věci, než si hrát s hlasem Karla Gotta. Ale politici, kteří tuhle zemi řídí, jenom jezdí po světě a chlubí se nesmysly, kterým říkají umělá inteligence. Umělá inteligence není nic jiného než dvě hloupá slova původem z Ameriky. Rozumného se zatím nic neskrývá. My potřebujeme tady v zemi Karla Čapka postavit roboty s mozkem, které mám připravené a pro mne za mne třeba jim dát hlas Karla Gotta. Pak se můžou konat další koncerty s Karlem Gottem, pak budou třeba i další hity od Karla Gotta. Až jednou stichne v dáli smích, písní mých, co se změní. Ať jenom hlas můj zní tu dál, nad městem, tom s šelestem chvění.